na rozpálené pánvice a tady docela u těch... Objevuj a poznávej. Takové bylo téma letošního Zlín Film Festivalu, a to na počest z tého výročí českého slavného cestovatele a dobrodruha Miroslava Zikmunda. Protože s panem Hanzelkou toho strašně moc procestovali, tak se organizátoři ve Zlíně rozhodli právě použít toto téma a s tím se váže i řada filmů a snímků, které tady jsou, i ty doprovodné programy. Slavný Zlínský festival pro děti a mládež se po svém skončení už po třetí přesunul do Mikulova, kde celých 5 dní mikulovské ozvěny 59. Zlín Film Festivalu nabízely velmi pestrý program. Máme tady v Mikulově převezených 15 filmů, ve Zlíně jich bylo samozřejmě daleko, daleko více, ale tady se snažíme, aby aspoň ty nejlepší, které už diváci nikde neuvidí, což je důležité, tak aby je tady viděli. Začínali jsme filmem, úžasným snímkem australským Chlapec a pelikán, který získal mnoha ocenění, začínalo se jim i ve Zlíně, tady taky, a potom v kině každý den vlastně diváci mohou navštívit představení z různých zemí, která jsou převážně pro dětského diváka, některé samozřejmě jsou i z titulky, takže je to spíš pro ty starší, nicméně jako je to opravdu hodně. Kromě toho, když je téma takové nádherné objevuje, poznávej, tak máme besedy. Já se těším na besedu s 2 mladými kluky, jak já říkám, kteří jsou z Plzně a oni víceméně kopírovali cestu Hanzelky a Zikmunda. Tito pánové, ti starší, je podnikli v letech 59 až 64. A tihleti 2 kamarádi, Lukáš Socha a Tomáš Vaňourek, ji vlastně procestovali a udělali o pár let později. No a o tom bude i ta beseda, kterou dnes v Kinoklubu budeme mít. A potom tu budeme mít taky filmového historika Pavla Tausiga, který tady bude povídat o filmech, které se točily v Mikulově. To znamená, ať už je to film Stud, anebo Třetí skoba pro kocoura. Takže toho je opravdu hodně a my se na to těšíme a doufáme, že na všechny ty doprovodné programy, kdy tady máme hodně účastníků, ať už je to Česká televize nebo ZOO, Hodonín a Brno, takže se návštěvníci přijdou podívat a hlavně, že když máme ten třetí ročník, tak to bude mít čím dál větší povědomí a těch diváků tady budeme mít čím dál víc. O tom, jak se vydali po stopách slavných cestovatelů mikulovskému publiku, povykládali tvůrci filmu Cesta jako žádná cesta. Především šlo o to vlastně nějakým způsobem důstojně ohodnotit život pana Miroslava Zikmunda a vůbec jeho práci a všechno, co v životě odvedl a vykonal. A takže jsme se s kolegou Tomášem vlastně jednoho dne nějak sešli v hospodě a dali jsme si pár piv. No a vznikl z toho vlastně projekt Zikmund 100, který jsme pilovali, až jsme se skutečně 4. dubna loňského roku vydali na cestu. Začali jsme v Turecku, projeli jsme dohromady 32 zemí, zabralo nám to 262 dnů, což je 9 měsíců. Napočítali jsme, že jsme ujeli skoro 130 000 km, což je neuvěřitelné číslo, protože to, když si představíte, tak je to jako když 3x dokola objedete celou zeměkouli. A ještě jedna taková dobrá informace, napočítali jsme, že jsme spali ve 134 různých hotelech za 262 dnů. Takže obrovský měřítko, zkrátka každý druhý den už jsme byli někde jinde. My se dnes nacházíme v Mikulově na filmových ozvenách, o čem bude dnešní beseda? No, tak beseda bude určitě košatá, vzhledem k tomu, že se zúčastní i naše vlastně režisérka Viktorka a vlastně i pan producent Jarda, můj kolega Tomáš, a myslím si, že společně vám určitě tam odpovíme úplně všechny otázky, nebo respektive těm lidem, kteří tam budou. Jo, byla to taková jedna veliká jízda, my vždycky říkáme, že pánové Zikmund Hanzelka jeli tak trošičku jako swing a jazz a za nás to byl spíš rock and roll a kolikrát taky blues. Filmovými zážitky ožil celý Mikulov a samozřejmě nezapomněl ani na děti. Doprovodný program je bohatý, neskutečně bohatý, takže já si myslím, že si vybere určitě každý, nejen teda děti, pro které je primárně připravený, ale je natolik zajímavý, že bude zajímavý i pro dospěláky a pro rodiče a případně jenom pro návštěvníky všechny. Film to je umění, to je kreativita, projevuje se to nějak v programu? No, ona kreativita je člověku vlastní a zejména děti jsou hodně kreativní a film je určitě kreativní prostředí. Takže i pro tyto všechny kreativce jsou připraveny hodně zajímavé programy. Například tady v Národním domě je připraven animační workshop, ve kterém děti uvidí, že to není úplně až taková legrace, ten animovaný film, a budou si to moci sami vyzkoušet pod dohledem odborných lektorů nebo animátorů ze Zlína. Nasnímat si vlastní snímek, zkusit práci na digitálním tabletu, virtuální realitu, takže to je určitě jako lákavé pro všechny generace.